Čau, čau lidi, zde já z Flighter z kanálu Indiak.cz u finále zimních olympijských her 2007, co máme my? Netěším se na toto finále ani na biatlon, je to hrozně dlouhý, jedete asi 5 minut, takže každý má jeden pokus a uvidíme, jak to dopadne, no. Já nejsem moc taktik, Flighter docela jo. No, já taky moc ne. Bože, já se mi zase musím pět, jak se to ovládá. Ale zase takový černý sníh, hej. Já taky moc taktik nejsem a uvidím tedy, jak to dopadne. Budu se snažit, nechám tady na stole a na židli úplně všechno, co budu moct. Já ani moc nevím, jako ta síla, to se nesmí být červený, jo, tam. No, nemělo by být. Já vím, že jen když to dám komu zelenýmu, jak je sprint a mám to nějak mačkat. Toť vše a ještě ovládat směr. Tak, zatím tedy se dostávám do vedení, nechám si kondičku asi až na konec, abych měl dobrou výdrž. Tak, tady je nějaký bílej sníh a tady je zase šedá texturka. To je na mostě, no. Mezičas první, hej. A pořád přibývá. 5 sekund. No, to je ten za mnou, že jo, Dacan. 5 sekund máš mezičas, tak dělej. Tak. Ale on je může dohnat tady, že jo. Moje možná jediné, co by mě mohlo pomoct, tak je to, že bys netrefil nějaký ty terče tam. No, tak to je taky možný, protože já jsem hodně levej. Protože bych tě tady polechtal. Zkus, dostaneš ráno. Když tak v druhém kole, když pojedeš nějak... Dáš hubu, potřebuji se soustředit. Když pojedeš nějak extra v druhém kole, tak ti pak to... Tady hráloší na přesnost. Nabral tu sekundu. Já? To ne, to jsem to vypálil docela rychle, jak kanonýr. Mně se zdá, že když jedeš normálně, tak že jede rychlejc, než takhle jdem sjest. Teď určitě, když dáš sprint. Takže 10 vteřin mám náskok. Další sprint. Fighter se toho nebojí a bere to hnedka. Další sprint. Teďka si dáme sjezd do cíle a jedeme druhý kolo, je to na dvě kola, takže pak ještě budeme střílet ve stoje. Obrovský náskok máš na toho za tebou. Fakt, že ten za mnou je první. Že to není, asi jo, myslím. Já si myslím, že je možný, že to je poslední hráč. Ne, já si myslím, že tam dávají toho nejlepšího. Teď až. 18 sekund máš před tím náskok. Ale tak my bojujeme mezi sebou, víte, oni nám nějak jako... Nám to je jedno, jak oni dojedou. To je pravda. To je velká pravda. Kondice máš ještě plno. Koukám pak na máš to. Až sprint až do konce, můžeš držet. Nebudu ho moc trápit ještě, nebo já nevím, jestli je to dívka. A já, no i když nevím. Mám půlku kondičky ještě, takže... Takže ještě můžeš sprint dát hodněkrát. Tak a teď se všechno trefit. Žádný lagy, prosím. 25 sekund máš náskok, hej. Tak to je hodně dobrý. No, tak tady to je rychlost. Hodně rychlejší, jak tam to předtím, tam smířil díl. Takže uvidíme. Ale já už se asi můžu pomalinku rozručovat. Když to jak vidím, bez chyby jede. Kondice přes půlku ještě. Unbelievable. No jo, ty můžeš držet sprintáž do konce teď. Nemůžu, nechci ho zase tak vydundat. Fajerek až teď přijel na střelnici. Teď ho zjíždí. Náskok 30 sekund máš, minimálně 30.
Takže Fighter už je skoro v cíli. Dojíždí do cíle a jo, ještě až tamhle. Je tam 4.52, hodně dobrý časík. Tak uf, takže tohle to tohle bylo hodně důležitý. Jak to vypadá, já nevím, já si myslím, že pevný nebudu. Správně. Oh my god. Jsem třetí, ale když vidím, že tam je ten Dacaniel 20 sekund. To měl za 4.28 dojetý, jo. To je dobrá kravina. No ale je to tak. Nějaký cheaty, ale máš rekordek. Tak a teď už to záleží, všechno je na jen. Co jsi to ovládat, mezerník? Ne, mezerník jsem nedržel vůbec. A Dčko? Dčko je sjezd a Sko je to. A jen třeba je mezerník taky něco. No tím přidáváš přím sílu. Aha. Tak rozjíždíme. Ale určitě nebudeš mi mezičas na mě, to je pravda. Ale kolik času jsem měl já čas, co kvěř? Nevím už. Takže uvidíme. Ale jak nás ujel, hej. Já to nechápu. Mě pak vyprovokuje vždycky na nějaký sprint. No tak sprint do kopce nevím, no. Právě že to je dobrý, ne? Že ten kopec vyjede dobře. No vyjede, ale tak na rovince je to samý jak do kopce, že jo. No tak to je jedno, kde ho asi použiješ, ale už jsi před ním. Už a jsem dosti před ním. Jsi mu ujel. Ježiši, lagy, jeď jsem narazil do zdi. Málem. Takže uvidíme. Ale ten sprint už tam teďka nemám vůbec. No on do kopce by se, on do kopce se moc nedává, víš. Vidíš, až teď se objevil. Já bych ho tam teda právě dával do toho kopce. Jako co nejvíc energie do kopce. Tak už máš ztrátu 5 vteřin. Já ztrátu. Na mě. Na Flightera máš ztrátu 6 vteřin. 6.06. Tak to je hodně špatný. Nechápu, jak jsem to udělal. A Kines, jsi nějaký cheater. Já? Ty se tam tady na mě koukáš, ty vole, tak to nech. Jsi cheater prostě. Tam má nějakou klávesovou zkratku, kterou jede úplně nějak brutálně rychle. No, určitě. Ale vidíš, to by ta kondice ubývala hrozně rychle. Ne. No. Esko, viď? No. Jeden, dobrý. To bylo dobrý. No ale nebylo to zase tak rychlý. Takže uvidíme, jak to teď máš. Na mezičásku. Jedeme. Z kopečka, pojď. Tam dole zjistíme, jaký je mezičas, podle mě. Hej, proč mě to odklání? Mezičas už je horší, ale není to od tolik, je to o 4.73, zlepšil jsi to. Zlepšil jsem to, to mě sice těší. Ale nějak extra. Ale všechno to je jenom o sprintu, když jsem mohl dole dát sprint, že jo, a byl jsem rychlejší kvůli tomu. Takže uvidíš. Pojď, tady není žádná energie, hej teď. Takže cábik, dupe. Jde skoro jel 50, jel hele. No zase hej, co to bylo? A už máš ztrátu, přesně řečeno, 4.08, pořád dostavuješ. Tady to je takové osudové místo, jak jsi navěl 6 vteřin, když si to řekneš tady odsaď. Ale jak to, hej? Nevím. Já nevím, jak to ovládáš. Takže další sprint. Musím to bych zkoušet všechno. Já už nemám co ztratit, vím, že jsem za Flighterem, takže já už musím hnát. Musíš hnát, musíš taky ale myslet i na kondici. Na tu kašlu. A teď jsi to stáhl slušně, když to řekneme, tak na 3 vteřiny, 3.5 vteřiny. Na kondici já kašlu. Takže kdyby ještě zdával. Ale teď ubývá hodně kondica. Sakra. Zde máš červenou, že jo, a pořád jí vzdáš. Jeď! Hej, já bych jel rychleji. A kondice bych měl víc. Tak uvidíme, teď to bude taky hodně důležitý. Co se stane tady při střelbě? Stejně dobře odstříleno jako u mě asi, v mém případě, takže... No, bude to... Jedeme, pojď. Bude to hodně těsné, podle mě. Tak si lehni.
No než si lehne vždycky. Vyšpulí zadek a už máš ztrátu vteřiny. No hodně. Jak to, hej, kde jsem to asi nabral? 5,5 vteřiny ztráta. Já ho nechám chcípnout asi. Hej, ten kopeček, vidíš, jak věl? No, teď to bude horší. No. Takže blížíme se do cíle s tím, že víme, že Flighter je přede mnou. Asi, ještě to nemůžeš říct 100%, protože teď tam hodně Flighter, tyhle, proč mě vždycky hodí do toho plotu? Máš 4,51, myslím. Takže opravdu ty 4 sekundy, no. 4,55 budu mít. Víc ještě. Takže Flighter je první, celkovej první. Asi, počkej, ještě to nemáme papíru, jo? Já si pamatuju, 4,51 sněm. 52, 93, no. Takže Humble, takže... No, o 4 sekundy. A že to bylo velké drama, protože to bylo... První disciplíny jsem vyhrál já, potom ty. Pak jsem vyhrál dvě já, pak ty a teďka nakonec Flighter a rekord, jak jsem nedal. 56, no. Takže... Není jsem takový taktik, já nevím, jak to dělá, že... Mně se zdalo, že jsi pořád skoro mačkal sprint a pořád ti ta kondice neubývala. Ale to je jedno, takže tohle byla taková ta kratší série z téhle hry, taková ta přes vánoční prázdniny, aby jsme si užili trošku zimy, tak jsme si zahráli tyhle zimní sporty a už je asi hrát nebudeme, ne? Už asi ne. Stačilo 5 dílů, takže děkujeme, jestli jste koukali na tuhle sérii našich soubojů mezi sebou v zimních sportech. A já bych ještě chtěl si no? oficiálně pogratulovat k vítězství. Gratuluju ti. Nastav ruku. Dobrý. Já mu tady pak pogratuluju za kamerou. Pěstí, jo. Takže to už vidět nemusíte ani slyšet. Takže se mějte hezky a dejte like a třeba i odběr za to, že jsme tohle hráli a Flighter vyhrál. Takže čau. Čau.